Dneska jsem musel zase vyrazit do Brna, tak jsem si říkal, jo, fajn, zastavím se samozřejmě, podívám se, co tady mají. Ale říkal jsem si, nebudu lovit, nebudu prohmatávat a tak podobně, jenom se podívám, co tady mají. Tak tady mají katar nálepky, doporučuju vřele, třeba u mě na shopu. No ale když už jsem tady byl, toto nemá smysl prohledávat, to je jasný, to už je všechno prohmatané, ale jo, fajn. Jenomže tady mají ještě ty Road to Final, Top Smudge Attacks, to je 101, tuším. Top Smudge Attacks 101. A já jsem říkal, tak tam se dají namátat ty shieldy, jakože sice těžko, ale dají, ale říkal jsem si, kašlu na to, jenom se podívám. A teď jsem narazil tady rozkubaný balíček. Jo. Rozkubaný balíček. Tak mi to nedalo, říkal se, podívám se, co tam. A oni ho rozkubali a stejně je tam ten shield. Jo. Tak poprvé v životě já si koupím rozkubaný balíček. Jo. Rozkubaný balíček, jako já nevím, jako proč to ty lidi dělají, aby kupovali, teda, aby to takhle ničili, a když už to teda takhle zničil a on tam byl, tak proč si to nevzal, jako buď ten balíček, když už to chtěl ničit a krást, tak já nevím, no. Já fakt netuším, proč to tak je a kdo něco takového může udělat. To mi hlava nebere. Jo, to ne, ale když už jsem tady, tak se podívám ještě, co tady mají. To mají vždycky tak jakože daleko od toho místa, kde prodávají ty, no, mají tady. Koukám ještě ty multipacky Turbo Attacks mají, tak tam se dají vytáhnout pěkný kartičky. Koukám, tady je multipack Match Attacks, ale roztrhaný, což je prostě taky jako plný nesmysl. Nechápu ty lidi. No, ale tak jako dobrý, tak si koupím roztrhaný balíček. Jako, to jsem fakt netušil. To se mi ještě nestalo. Tak zatím se mějte. Čau. No, tak jsem konečně doma z nákupu. Co se nám to vyvedlo tentokrát? No, viděli jste to sami. Někdo si tam prostě natrhal. Nebyl jsem to já, prosím vás. Já fakt balíčky netrhám a už je ani neohmatávám. Kašlu na to, nechávám to na vás, ale tohle to jsem prostě nemohl, že, odmítnout. Někdo přijde, natrhne si ten balíček a i když tam je ta hezká karta, tak si ten balíček nevezme. No, tak si ho vezmu já a my se teda můžeme podívat, cože jsem to ulovil. Tady v téhleté sérii bohužel moc velký hvězdy na těch šílech nejsou, ale i tak jsou to krásné karty a viděli jste ho tam, podíváme se, co je tam mimo ten shield. Barišič, Mendes, Humlos, Mingueza, Almeida, Adán, Bentakur, na mečvinru je kdo? Griezmann, stopper je Becker, Alisson Becker, a tady máme na Man of the Match je Signature Style Jack Grealish. No a tady máme tu krásnou, opravdu krásnou kartu Leona Goreckyho máme. Je to jako víte co, v každé sérii bychom chtěli mít toho Messiho a Ronalda a podobně, jako Haalanda, že jo, ale to by bylo příliš na jednu branku a do téhle série dali prostě jiný ty hráče a já myslím, že je to fajn, protože Leon Gorecka je ještě tady v boxerském postoji. Je hrozně fajn. Tak vám přeju taky jakože takovýhle hezký úlovky, ale prosím vás netrhejte ty balíčky, jako to fakt, to se nedělá. Za mě dobrý, mějte se, ahoj.